Pes, to není jen věrný přítel nás, obyčejných lidí. Možná ještě intenzivnější pouto tvoří s policejními psovody a i když jejich trend v řadách policie slábne, kladenčtí strážníci mají k ruce hned 4 psí kolegy. S kamerou jsme byli u jejich výcviku. Využíváme toho, že každá směna má svého psovoda, takže dneska strážníci cvičí i s pejsky. Učí se prohledávat místnosti v budově, kde zadržují ozbrojeného pachatele. Cvičení vedl zkušený policejní instruktor Tomáš Peleška, který zvyšuje kvalifikaci strážníků městské policie Kladno pravidelně. Máme s těma psama fakt výborné zkušenosti. Dokáže vám pomoct v davu, dokáže vám pomoct pro objektech, kde jdete po tmě, dokáže vám udržet skupinu lidí u sebe, takže ten pes je vlastně takovej váš největší parťák, který vám dokáže poradit. A právě při těch různých vstupech do objektů se dá krásně uplatnit ta jejich dovednost, že jsou rychlí, svižní a dokážou toho pachatele jakoby najít, označit nám ho štěkotem, případně nám ho zadržet. Takže když přijdete na hromadnou rvačku, nebo máte plný auto problémových lidí, kteří jsou fyzicky zdatní, tak ty psi dokážou zjednat určitý pořádek. Obyvatelé Kladna tak mají další důvod cítit se ve svém městě i díky těmto šikovným 4nohým pomocníkům zase o něco bezpečněji.